tepelné čerpadlo do kuchyňské linky. Doba se mění, nikdo dnes není doma o 2:30 z fabriky, s tím, že do večera má spoustu volného času a může se věnovat třeba komplet kotelně. Na poloviční úvazek de facto jako Antonín Topič elektrárenský. Taky domy se změnily za 20 let. Dneska už to není tepelná ztráta 15-20 kW, ale je to kde byste dali starý kotel v jádru zobrovský, ale dneska jsou tepelné ztráty u pasivních domů 2, 3, 4 kW. A to je problém. Dnes se často říká, projektanti říkají, že nejsou tak malá tepelná čerpadla. Mně to spíš jejich neznalost. Jsou a nastupují další navrch. Doba se mění v tom, že čas je dnes velmi drahý. Jo, nikdo nemá čas stát u kotle a pracovat. A drahý je i prostor, takže prostor a čas se mění. Jo, když vezmete vlastně sklep pod barákem, ve starých domech to je, ale v nových barácích už vám to dělá 500 000 nahoru investici. Jo, a komíny v pasivních domech, počítejme, že 70 000 vám to vyjde. A v pasivních domech komín je problém, protože pokud v něm netopíte, v tom pasivním domě, v tom komíně, a současně venku třeba minus 14, tak v komíně máte taky minus 14, takže komín je vlastně obrovská tepelná díra v obvodu pláště perfektně zatepleného baráku, kdy teplo vám vlastně utíká komínem, ten komín sálá chlad. V zahraničí proto v pasivních domech komíny de facto neexistují, komín zavřít nemůžete, to je zase z důvodu bezpečnosti, aby tam ten chladný studený vzduch nešel. Jo, takže není to tak jednoduché. Takže dříve se dělali vlastně kotelny, potom došlo k přesunu kotelny do obýváku dávat, zkrátka dělat z obýváku kotelny, což je taky nešikovné, máte tam nepořádek a všechno, prach a podobně. No a dneska vlastně je navíc podobná cena za kotel jako za tepelné čerpadlo. Takže v okamžiku, kdy vám odpadnou vlastně problémy stavební, což není málo, tak vlastně to tepelné čerpadlo je mnohem výhodnější než třeba paletkový kotel. Jo, vlastně vám stačí tepelné čerpadlo, to, které se dříve dávalo někam pod schody, tak ho můžete dát do kuchyňské linky. Ty nejnovější mašiny mají 600 mm x 600 x 600 a stačí vám k tomu 200 litrový boiler, pokud nemáte rohovou vanu a máte kompletní kotelnu, v podstatě na půl metru čtverečním, někde v kuchyni. Pokud máte rohovou vanu, doporučil bych 300 litrů, ať si tu vanu můžete napustit. Jo, ono vlastně opravdu ta cena toho příslušenství s tepelným čerpadlem je obrovská, protože když vezmete, že budete mít kotelnu 3x5 metrů, to je 15 m² krát 30 000 za metr čtvereční, máte hned pomalu 500 000 za kotelnu a vy ten prostor můžete využít daleko lépe, než abyste je dávali kotlům. Takže ze zahraničí vznikl požadavek dávat tepelná čerpadla do kuchyňských linek. Takže za tím účelem máme v podstatě dvě tepelná čerpadla. To je klasické, to, které máme s tím měděným trubkovým výměníkem. Ono má výkon na plastovém zemním kolektoru necelé 3 kW. A plastový zemní kolektor stačí 30 metrový výkop, tak jak to vidíte na obrázku. A do toho 30-metrového výkopu se zatočí 300 metrů polyetylénu. Takže 30-metrový výkop, to je materiálově, to vychází tepelné čerpadlo i se zemním kolektorem kolem 100 000 Kč bez daně, což je cena vynikající. Jo, a tepelné čerpadlo je mnohem výhodnější než paletkový nebo dřevoplynový kotel, protože současně máte levný tarif elektřiny pro celý dům. Máte to bez starostí, máte to několikanásobně levnější než paletky. Tepelné čerpadlo má taktéž mnohem delší životnost než paletkový kotel a máte to bez starosti. Nestaráte se o paletkový kotel. Ono třeba ty paletkové kotle v pasivních domech mají problém, protože když je venku teplo, třeba v létě, máte rozpálenou střechu, tak nemáte tah na tom komíně, na tom kotle. No a je to potom problém. A vůbec problém je s modulací výkonu. V okamžiku, kdy tam nastavíte modulaci výkonu, aby výkon kotle odpovídal tepelné ztrátě domu, tak ten komín se strašně zanáší, strašným způsobem, protože dneska už jsou požadavky na komíny mnohem náročnější, než to bylo dřív. Dneska už v komínech to musí dechtovat, kondenzovat. Jo, komíny musí být odolné kondenzaci, takže se zanáší obrovským způsobem, jo, protože spaliny máte pod 100 stupňů, teplo už vám neutíká komínem. Jo, takže to je poměrně náročné na obsluhu a na techniku a na obnovu té techniky. Tepelné čerpadlo je daleko jednodušší. Takže vlastně to tepelné čerpadlo, které máme změněným trubkovým výměníkem, můžete dát na plastový zemní kolektor nebo na vodu ze studny.
plastový zemní kolektor je malý, to vám cena toho kolektoru s tepelným čerpadlem vejde do těch 100 000 plus daň, tak jak jsem říkal. Pokud to dáte na vodu ze studny, díky tomu, že to má měděný trubkový výměník, tak vám stačí 12 litrů za minutu. Té vody je strašně málo. To vám dá téměř každá studna. To by šlo napojit možná i na dešťovou jímku. A podobně si s tím pohrát. No, pokud dodáte na plastový zemní kolektor, máte tam 300 metrů trubky zakopané v 30-metrovém výkopu. To je důkladně dimenzovaný zemní kolektor. Jsou firmy, které to budou šítit, které tam dávají 4x méně toho polyetylenu, ale to vám v zimě klesá výkon a účinnost. To je špatně. Šetříte na nesprávném místě. No a pak máme novinku, nové tepelné čerpadlo, které každou chvíli budeme mít v nabídce pro rok 2018. Invertér země voda. 1 až 5 kW právě pro pasivní domy a pro nízkoenergetické domy. Je malinko dražší, je to invertér, ale pořád je tam ta cena od 127 do 135 tisíc, záleží jaká tam bude regulace, takže do 140 tisíc i s tím zemním kolektorem by to v pohodě mělo vejít plus daň. No a to bude mít už malinko víc té vody, už je to 5 kW mašina, tak to už bude mít vlastně 3,5 deci až 4,5 deci. Jo, jinak to s tím měděným trubkovým výměníkem, to vlastně bude mít výkon 7,7 děleno dvěma, takže to je kolem 4 kW. Jo, to nové invertér bude mít nové chladivo R32. Bude to invertér, takže topný faktor bude vyšší než 6,5 dle teplot. Takže kontaktujte nás, rádi vám poradíme, montujeme jak dřevoplynové kotle, tak peletkové kotelny, i do pasivních domů, tak tepelná čerpadla 20 let a jsme vlastně i chlaďaři vyučení. Takže snažíme se to řešit komplexně, ten dům, rádi vám poradíme. Je lepší, když máte jednu odbornou firmu, která vám tam dělá co nejvíce věcí, včetně otopného systému optimalizace, než pokud tam máte 10 firm a dopadne to jako když pejsek s kočičkou vařili dort. Se to jednu odpovědnou osobu, která tomu s tím má zkušenosti. Když tak nás kontaktujte, rádi vám poradíme. Dům s tepelným čerpadlem, nejlepší, který máme, tak má vlastně spotřebu energii na topení a teplou vodu směšně nízkou. Od 12.9. do poloviny dubna 120 metrů čtverečních dům spotřeboval 1500 kWh na topení a teplou vodu. A dům je přetápěn, je tam 23,5 stupně Celsia, 1500 kWh krát 220, elektřina máte 3300 Kč, to se vám neoplatí čarovat s pletkama ani s ničím podobným v té ceně. Máte to v pohodě a v podstatě ten dům utáhnete i z důchodu, i z podpory v nezaměstnanosti. Přeju vám šťastnou ruku při optimalizaci vašeho domu.